Takže zdravím, se jmenuje Davče Gaming a vítám vás u nového videa z hry OMS 2. Jak jste si mohli všimnout, změnili jsme mapu, změnili jsme dokonce i stát, nacházíme se v Německu, dneska pojedeme mapu Nürtingen verzi 5.0, nevím jestli polofiktivní, reálná, nevím, o tomhle nic nevím. A mám tady dneska autobus Mercedes-Benz Citaro, 18 metrů ve verzi C2 Euro 4. Dneska pojedeme linku 184, odsud z Nürtingenu, z hlavního nádraží. Tak si to teda nastartujeme. Máme odjezd za nějakých 25 minut, aspoň máme čas. Budu si muset dát navigaci, vůbec se v Nürtingenu neorientuju, takže tak, bychom měli odjíždět, ano, tady odsud. No a vlastně můžeme se kouknout tady na jízdní řád, takže pojedeme odsud do Wiedland terminu. Prostě pojedeme do nějakého vedlejšího města, terminál je to linka. Na nějakých 20 minutek, tak uvidíme. Tak, my se to teda nastavíme, takže start, karta, tady musíte zadat devítky. Paráda. A linka 184. Ne, 180. Co to je? 184. Enter, zkusíme první. Nürtingenzo. Schválně, kam to jedeme? Ano, Wendlingen. Ano, tam jedeme. Paráda. Hapa by měla mít i hlášení auto. Je i funkční, takže uvidíme. Já se teda nastartuju. No, a já to nebudu nějak prodlužovat, můžeme se tady trošku zatopit. Jdeme v 5 ráno, máme 4. března. Tentokrát už vím po mých minulých streamech, že tady je to topení. Že tady se teda zatápí. Tak. Paráda. Tak. Máme tam teplo. A dáme to na poloviční. Ať se nám to trošku vyhře. S tím, že můžeme si rovnou dosvítit i ve voze. To mělo být větší, jo. S tím, že světlo u řidiče. To je umělé. No, uvidíme. Já se teda zařadím, odbrzdím a můžeme si pomaličku dojet na naší nástupní zastávku. S tím, že vzal jsem kloubák, ale nečekal jsem, že si vezmu linku hnedka v 5 ráno. Tak. Dobrý den. Možná máme i zapnutý prodávání jízdenek, tak uvidíme. Nějak pokusem. Já si šoupnu čas, jedeme v 6.01, máme 5.30. Takže tam dáme 6.00, pojedeme. Tak, máme teda pár vteřin do odjezdu. Paní chce jízdenku, dobrý den, takže ta bude za 2.70, paráda, takže to je tahle. Ale chcete vrátit, no, já vám to vrátím přes zkratku, já se tady v tom nevyznám. Tak, paráda. Můžeme zavřít a vyrazit. No a co bych vám mohl říct o této... Co bych vám mohl říct o této mapě, no? A. Nächster halt, Weberstraße. No. Paráda, funguje nám je hlášení. Já osobně nemůžu o té mapě říct nic. Nemám vám to k tomu co říct. Osobně tu mapu vůbec neznám. Takže bohužel. Tak, příští zastávka by se nám tam už mohla přehodit, ne? Už jsme přece odjeli z jedničky. Ano, Weberstraße a teď kudy jedeme. Jo, jedeme tady doleva, takže jsem si nadjel správně.
Ale jako co si budem, dělali jsme na streamu to Tarinku 74 a vypadá to na docela pěknou mapu. Teda Hessen Nürtingen opravdu existuje v Německu, ale nevím, jestli je to zpracovaný tak jako do detailu, že je to opravdu jako reálná mapa, to vám prostě nedokážu opravdu jako říct. Tak, co teď? Naskočí nám tam zelená. Asi jo, paráda. Ne. Nächster Halt, Inselbad. Ach, Ach, der Mensch, Scheiße. der fährt ja, Leute, Dick. das ist ja unglaublich. Er hat da seinen Führerschein gewonnen, oder was? Řekl mal, zastavím, tak mi to hlásí. Dobře. Tak to je opravdu jako... To je opravdu super. A jo, a já jsem si nevšiml toho, že je tady pruh doleva. Tak to je moje chyba. No tak snad... A nikdo tady není, tak nikomu to vadit nemusí. Myslím, že teda zastavím. Snad by to teda znova už nepřehodí. Jo, To je to, co říkám. Paráda. Vypadá to, že už je to dobrý. Ještě nevím, co se vůbec děje. A, dobrý. Menší zásek kvůli ajíčku. A někdo nám bude vystupovat. Dobře. Co si budu muset ještě natočit, vy to teda víte aspoň dopředu, budu muset natočit jedno speciální video ohledně těch citybusů. Ty, co ví, tak ví. Bohužel. Tak, 184 Krankenhaus. No tak tam my jedeme. Ne, počkej, my jedeme na nějaký terminus. Už taky blbnu, ne? My jedeme na nějaký te... Že my nejedeme na Krankenhaus. Ne. Tak jsem si to spletl. No. Tak, dneska je to takový, no. Video, to teda trošku failuju, no, co se dá bohužel dělat, takže dám blinker, že tam teda odbočím. Nebo zkusím aspoň teda jako nastínit, že jsem v tomhle tom pruhu. A, paráda. Tady máme Weberstrasse. Takže máme zpoždění 1,5 minuty, no tak bohužel co se dá dělat. Tak, tady přibrzdíme. Nikdo nám tam nejede, takže to tam můžu poslat, ale bacha na to, že jedu s kloubem, možná jsem si měl vzít krátkej bus. Tady to je pouze, ne tady, jsem chtěl říct, že to je pouze pro autobusy, ale bych blbnul. Tak, otevřeme zadní. Zadní dveře se otevírají samy. Jako předvolba. Ale jsem rád za úspěch u minulých dvou dílů. Blížíme se. Dobře. Nächster Halt, Inselbad. Příští zastávka Inselbad, a vždycky nechám dohlásit. Chtěl bych vám poděkovat za teda jako velký úspěch se sitihákem v Praze. Blížíme se k hranici 300 shlédnutí, což mně není zrovna jako normální, že to opravdu jako nevím, kde se to vzalo, jako, a to ještě jako za 2 dny. Když to druhý video se Střelčeskem českým má za den nějakých asi 130 sklédnutí, což je taky úplně jako raketa, já to beru jako raketu, jsem zvyklý třeba na 40 sklédnutí za, dejme tomu, 2-3 měsíce. Takže vám děkuju za neuvěřitelný úspěch u videí. Aspoň vím, že vás ty videa opravdu jako baví, že o ně máte zájem.
mi o OMSI. Tak. Tady si nadjedu. Paráda. No, ohledně těch citybusů, tam bohužel budu muset udělat... No a ty jako... Jo, tady se jede 30, že? Pardon. No, tak potřeba jsem trošku přibrzdit. Ale, no tak, aspoň trošku bys mohl přidat. Teď se mi načítá AIčko, no tak si chvilku počkáme. S tím, že začátek budu muset prostříhat, jo, to se stává. Mám tam radši trošičku nohu z plynu. No tak jako bude se něco dít, nebo... Já teda aspoň budu moc jako nastínit ohledně toho, co... Jenom tady dopíšu komentár ohledně toho, ohledně toho siťáku. No, paráda, už se nám to konečně rozjelo, ale ten mohl být jako trošičku jako rychlej, aspoň o ten kilometr, ne se tady vlíct jak šneci. No tak zastavujeme, tady dokonce ani nikdo není, takže dejme tomu, že jsme obsloužili zastávku a furt se tady budeme vléct, tady zatím pomalým šrotem. Normálně předjel, ale jsem autobus. Mít tady auto, tak už jsem ho dávno předjel. Nächster Halt, unteren Singerstraße. Dobře. Tak a tady odbočujeme. Ne, no tak. Jeď doleva, ne. Ach jo. Tak jede nám tam auto, takže šup. Se tam vytočit, paráda, nádhera. Jinak podle toho, co jsem četl, tak tady ten mikrofon, co používám na sluchátkách, je lepší, takže ho budu používat i do budoucna do videí. Tak a jsme tady na Unterziegerstraße. A chce nám někdo vystupovat, nebo? Ne. Takže otevřeme jenom přední dveře. Zaparkovali jsme... No, celkem dobře. Denní, takže... Jo, tady. Glaube, da haben sie mir zu viel rausgegeben. Mám vědět, jako... No tady je euro, jo, tady je 5 nebo co? No, to je 5 euro, paráda, dobře. Aspoň teda vím. Tak. Tak pustíme auto. No, co jsem teda chtěl říct ohledně toho siťáku, bohužel jsem zjistil, že se jedná o soukromý model Petra Vozárika. Nächster Halt, Linde. Přijde zavka Linde, ale co bych tomu chtěl říct, jedná se o soukromý model Petra Vozárika. A bohužel se stalo to, že ho někdo líknul na internet a ono, jak mi FEPA 233 poslal link, tak jsem si to v tu chvilku bohužel neuvědomil. A hned po povídání vlastně prvního videa z Prahy mi přišla zpráva, že abych upravil popisek, že vám autobus nebudu moct poskytnout. Protože... se opravdu jedná o soukromý model, akorát nějaké hovado ho líknulo prostě na uložtom. Takže mě je to celkem líto. S tím, že jsem samotnému Petru Vozárikovi psal, chtěl jsem se mu za to omluvit a vlastně se sám jako naprášit. Ale s Petrem Vozárikem, jako napsal jsem mu, ale bohužel mi neodpovídá, takže opravdu nevím, jak tohle to všechno vlastně skončí.
jestli teda si budu moc nechat ten autobus a používat ve videích, anebo jestli ty videa stáhnu, což by pro mě což bych jako moc rád nebyl. Tak, jsme v zastávce Linde, máme furt mírné zpoždění, takže rychle zastavíme, otevřeme dveře, dobrý den. Haló. Dobrý den. Tak, o minutku později. Dobrý. Takže opravdu, ohledně tohohle ještě hodlám udělat special video. Vím, že tehdy kvůli tomu skončil asi na rok nebo na jak dlouho Marvy. Že ten autobus bohužel líknul. Nejste halt, Stern. Což absolutně chápu, že tehdy byl vlastně pod tlakem, protože sledujou tisíce lidí. A jak opravdu byl v nátlaku, tak ten autobus opravdu líknul. A je možný, že se ten autobus i díky tomu opravdu jako dostal vlastně na veřejnost. Chvilku, jenom zavřu, ty chceš dětské 1,70, tady 30 zpátky, paráda. A se rozsvítil v elektronice, no, stává menší fail, ale za to by nás už 6 ráno ani neměli pozorovat řidiči. Blumenstraße. Nächster halt, Blumenstraße. Takže opravdu chtěl bych tím s tím videem poprosit všechny, který ten autobus mají, aby ho opravdu jako zveřejňovali dále, že opravdu si tím s tím jenom jako děláme velký problém, protože mi to hrozilo, že mi jeden člověk nahlásí jakoby YouTube kanál za to, že jsem ho chtěl šířit dál. A opravdu za mě je to teda docela jako nefér, že si Petr Vozárek s tím dal opravdu jako velkou práci. Co vám je? Aha. Tak jo, počkej, dej mi chviličku, jenom jsem potřeboval to říct za dveře. Já vím, nestěžuj si. Ano. Takže 2:30, paráda na shledanou. Jsme všichni? Nebo ještě někdo nastupuje, paráda. Já nemám problém s tím, že ty videa opravdu jako stáhnu z YouTube. Ale potřeboval bych opravdu jako vědět od Petra Vazárika, jak to teda je, jestli si ten autobus opravdu můžou vzít do videí nebo ne. Nächster halt, Industriegebiet. A docela mě to fakt jako mrzí, protože on si s tím dal práci a bohužel asi k tomu... Bohužel ten autobus se podle mě asi líknul i vlastně jakoby i tím Marvim, ale chápu jeho nátlak, jak jsem už dříve zmiňoval. Takže jsem teďka v takové patové situaci, že opravdu nevím, co dělat. Psal jsem Vazárikovi opravdu na Facebook, na Messenger a psal jsem mu ještě na Instagram. Ale nikdy se mi neozval, takže opravdu nevím, jak teda, jestli ho můžu používat nebo ne, ale do příštích videí ho teda neuvidíte, dokud se to všechno zatím nevyřeší a budu brát jiné autobusy. Tak, my tady odbočujeme doprava, teda ne doprava, co to už melu doleva. A jdeme do Indus, no nevím. Tak, zprava a zleva. Zleva nám tam něco jede, ale to stihneme. Hlavně on odbočuje doleva, doprava z jeho pohledu.
Takže opravdu je to takový prostě na prd. A k čemu bych se chtěl taky ještě dostat, tak to je bohužel tak to je to, že mě YouTube docela poslední dobou fakt jako vytočil. A to je to, že jsem na videu nejen vlastně na obou videích se Siťákem jsem dosáhl nějakého počtu lajků. A na prvním videu to dokonce bylo 29 lajků, jak jste si mohli všimnout, je tam pouze jenom 11. A jaký je důvod? YouTube mě smazal, nebo spíš skryl. Nechápu absolutně proč. A to samý udělal i od druhého videa, kde jsem měl 23 lajků, najednou jich tam je jenom 8. Opravdu nevím, co si tím YouTube jako že prostě má asi YouTube jako velký ego na tohle, nebo já opravdu nevím, co si tím YouTube jako dokazuje. Vypadá to, že zadní dveře se nechtějí otvírat. Takže tady ty druhý vlastně, ty druhý dveře bude muset otvírat ručně, ale ty zadní se nechtějí vůbec otvírat. Tak, my teda jedeme dál, už jsme někdy, no, teď nás čeká poslední zastávka, jak vidím, podle všeho. No, ano. Ano. Wendlinger Terminus. Wendlingen Steig 4. Umsteigemöglichkeit in die S-Bahn. Tak, paráda. Padla nám tam zelená, tomu spíš... Spíš můžeme jet podle tady tohohle zvláštního semaforu. Tak, ale odboč. Dobrý. A jak jsem říkal, docela mě fakt jako hrzí, že se ten autobus opravdu jako dostal na Uloštom, ale nikomu ten link dávat nebudu. Protože... No, je to blbý, no, že prostě mi hrozilo nahlášení kanálu za používání soukromého modelu bez svolení autora. Tak, šup, jeď. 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 S tím šrotem. I vlastně počkej, vlastně já dneska taky jedu s Mercedesem, tak bych o tom neměl říkat, že to je šrot. Ale tak už je to trošku starší auto, no tak je to křáp. Tak a jsme na vlakovém nádraží. Přijeli jsme na vlakové nádraží. Jsme na konečný. Tak, paráda. Vyjeli jízdní řád, kde jsme byli akorát včas, dokonce jsme tady byli o pár minutek dřív, asi o dvě nebo o tři. Tak, všichni vystupují, tak se mi to líbí, zavřeme zadní dveře. A teď si... Co pak je to tamto? Co pak je tamhle? Štajt 4, to tam máme v jízdním řádu. A jo, ale to už... bych asi dneska nejel. Takže my to tam jenom odparkujeme. Nebo tady bylo takový odstav. Tady byla taková odstavná plocha. To můžeme odstavit tam, anebo tady. Tady by se s tím dalo normálně. Tady by se dal ten autobus normálně odstavit. Tady je, myslím si, že dost prostoru. Kaš, jo, tady je dost prostoru, tady vycouvá a jede, no, tak jako nemyslím si, že by tam nemělo být nějaký prostor, takže paráda, takže vyřadíme, vypneme motor, zatáhneme si ruční brzdu vzadu, zahasneme u mě taky, vypneme topení,
Teplotu si dáme opět na studeno, protože proč ne? A k kasu si vyhypneme. Paráda. Tak. A velmi konečný. Konečný lístek. Tak jo, to by bylo všechno z dnešního videa s OMSI 2 všechno. Já děkuju, že jste tady to video dokoukali. Jde vidět, že vás OMSI baví. A to jsem rád. A v příštím videu bychom si třeba mohli vzít opět Nerdingen, myslím si, že tady ta mapa má dost linek. Ale zase nechci brát jenom jednu mapu do více videí, takže bychom to mohli obzvláštnit. A v příštím videu bychom si mohli dát opět nějakou třeba polskou mapu, je tam ten fiktivní Štětín, který bychom si mohli zajet. No nic, to by bylo všechno z dnešního videa. Já si tady udělám náhlaďák a no, tak ještě tady to si dám pryč, ale chápete se. Ale chápete mě, nedávejte na internet cukrové modely, jinak si vás zabiju, jinak vás zabiju, nebo si vás najdu, prostě samozřejmě, já jsem to v kamarád. Jsem to samozřejmě v dobrém, prostě nezdílejte soukromé autobusy na internet, opravdu tím mnohým lidem jakoby přitížíte v nějakých chvílích. No nic, mějte se, uvidíme se u dalšího videa a někdy u OMSI 2 zatím, čau.